Pěstní štítek slouží nejenom ke krytu, ale i k útoku. A Paulus Skal ta má jednu akci, u který si se Zdenálem furt nemůžeme vybrat. Zdenál tvrdí, že je tam facka, jakože takhle. No. Já si ale myslím, že je tam spíš hot, jakože takhle. No, prostě nevíme. No. Ale pojďte se na to podívat, snad na to přijde. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál s dalším šermířským videem na meče a pěsní štítky od se Kála, tentokrát ještě s, dodatkem, s dodatkem od mistra Lignicera. Nakreslený máme komiks a je poměrně zajímavý. Nakresleno na prvním obrázku máme toto a na dalším obrázku máme nakresleno toto. nejdřív, co máme napsáno. Máme napsáno, chytni svoji zbraň a pěsní štítek tak, jak je nakresleno na obrázku. To znamená v tuhle chvíli tak, že máme palce souhlasně. To znamená, držíme meč a pěsní štítek jako kopí. Soupeř na nás útočí, my blokujeme hrotem zbraně a pěsním štítkem soupeřů v sek. Levou rukou chytáme pěsní štítek a rotačním pohybem ho vytáčíme z ruky. Další obrázek je, kdy máme napřaženo na úder. Co je v tuhle chvíli důležité vlastně si uvědomit? Existuje jedna z nejstarších ilustrovaných šedmířských knížek, která se jmenuje 133. To 133 je jenom katalogové číslo, protože dochovala se nám ta kniha celá a my neznáme její název, ale i mezi šedmířskou veřejností je známá jako, známá jako 133 nebo někdy I33, ale správné označení je 133. A ta právě v celé své šíři popisuje boj mečem a pěsním štítkem a je specifická tím, že většina útoků, které tam jsou, jsou prováděny tak, že ozbrojená ruka je podporována obranou pěsního štítku. To znamená, s tím pěsním štítkem se vlastně v celé té knize šermuje tak, že se brání, brání ta ozbrojená ruka v podstatě ze všech, ze všech stran. Ty útoky probíhají tak, že tady vlastně ten pěsní štítek jakoby simuluje obranu ruky, jakoby simuluje, dalo by se říct, koš u nějakých pozdějších, pozdějších zbraní. A právě pokud váš protivník šermuje tímhle tím způsobem, to znamená šermuje tak, že si extrémně brání tu předsunutou ruku, tak právě proti těmhle těm šermířům tahle ta akce má vlastně největší benefit. Proč? Protože v momentě, kdy na vás soupeř zaútočí a vy se vykryjete, tak ten pěstní štítek máte vždycky tady. To znamená, pro vás je jednoduché vlastně ten pěstní štítek chytnout a vykroutit ho soupeři z té ruky. Pak je tady další malůvka, která naznačuje, co bude následovat. A tady ze Zdenálem nemáme schodu. Zdenál tvrdí, že je tady úder pěstním štítkem, jako nějaká facka. Já říkám, že je tady hod pěsního štítku a ústup do bezpečí ozbrojení se a potom už útočení na soupeře bez pěsního štítku. Ono ve výsledku, ať je tam jedno nebo druhé, je v podstatě jedno. Ta popisovaná akce je ale o tom, že v tomto držení souhlasnýma palcema soupeř nás útočí, my stavíme blok a v tu samou chvíli vytrháváme ten pěstní štítek a jestli je tady úder nebo hod, už necháme na vás. Když si to ukážeme pomalu z druhé strany, zase zesílené držení, blok, odebrání pěsního štítku a buď úder nebo hod s odstupem a následné vracení zpátky s nějakým útokem. Tak, k tomuhle tomu máme ještě zmiňovaný dodatek od Lignicera, který ale nemá obrázek. Má tam doslovně popsáno drž zbraň jako v Halbšvertu. Halb švert, ale standardně není držen tímto způsobem, ale je držen tímto způsobem. Palci proti sobě, stejně jako se drží třeba bojová kladiva. To znamená, že ten lignicerův popis vlastně nevychází z tohoto držení, ale z tohoto držení, kdy máme palce, palce k sobě. Tím, že k tomu nemáme obrázek, tak naše interpretace tohodle z toho je vlastně lehce rozdílná oproti tomu, co má Paulus co má soupeř nás útočí. My se kryjeme e, ne touto částí zbraně, ne hrotem, ale kryjeme se tak, že vlastně přetáčíme tu zbraň a všechno tohleto už je stejné. A zase buď můžeme jít dozadu s nějakým úderem, anebo v tomto konkrétním případě tím, že držíme ty ruce obráceně, je i možné, nebo možná i výhodné, odsud naopak vstupovat do toho soupeře a jít do nějakého porazu a do nějakých úderů, úderů zblízka, po případě do nějakého zápasu a hodu. Otočíme se, takže ještě jednou odebrání pěstního štítku podle lignicera, palce k sobě, soupeř nás utočí, kryt, odebrání zbraně a buď jdeme dozadu, a nebo kryt, odebrání a vstupujeme do soupeře s tím, že tady je nějaký kontakt a bude tady příprava na nějaký hod z jedné nebo z druhé strany. Uděláme uh, kála, to znamená tu první, první akci. Znamená, stojíme proti soupeři a bereme pěstní štítek. Ještě jednou ve mluvení. A buď ten hod nebo úder. Ukážeme si z téhle strany i tu druhou akci, to znamená Pauluse Kála, eh, pardon, Lignicera, tohle byl Paulus Kál. Zde a z druhé strany zase nejdříve Lignicer. Zde a Paulus Kál, tentokrát zkusí jít dopředu, to znamená zkracovat vzdálenost teda obráceně. Teďko je Lignicer, tak. Zde. Pro jistotu popíšu ještě jednou. Prsty jsou hlasné, to znamená, držíme zesíleně jako kopí, tak to je popsáno v knize se Sekála. A palce máme k sobě, to je v dodatku od Lignicera a na to už nemáme obrázky. Takže pokud se nás budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem rádi vám na to odpovíme. Pokud jsme vás zaujali, dejte like, like dejte odběr, po případě nás můžete podpořit na platformě Hero Hero. Takže zdenál a Borek, díky a čau.